Jako a kde budu sedět já? Snupine, Daisyno, Bobku, Maxine, Bertiku. A jako co já? V jedný gulášovky. No, no, to je trošku lepší. Takovej krásnej plišák. Prej mi je podobnej. Bertiku, co si o tom myslíš? Ty lumpe! A je po něm. A je po něm. A tam je další, ty vole. No. No, tak snad vám vydrží tenhle dáreček aspoň, aspoň jeden den. Jak můžete vidět, nevím jestli, ale jde to trošičku, je to takový bordel, takový tečky. A tady ještě něco. Snupičku, běž dolů, ty lumpe. Tak hračka nám vydržela asi hodinu. Necelou. Bertík, ukážu. Ukáž, co tam máš, pojď sem. Bertine. Pojď sem. Ukáž hračku. Já na sračku. Uchvatný. Co to máš? Proč to hnedka ničíš, ty troubo? No, ty zlobidlo. Hrůza. Vy dvě zlobidla. A třetí zlobidlo. A čtvrtý zlobidlo. A to největší, nejuprděnější zlobidlo, Bertikosaurus. Ale dneska Bertika vezmu na novou ves. My už jsme tam teda jednou byli a ze všema, což byl hrozný porod, dneska tam jedu jenom s Bertikem, tak vám to jen tak lehce trošku zdokumentuju. Jsem tam byl, já každý rok tam jezdím a teďka tam chci jako v klidu jet jenom, takže vezmu jenom Bertika. Jsou 3 hodiny, venku je asi 300 stupňů, tak si to s Bertikem nějak užijem. Zkusíme si to užít. Co říkáš, Bertičku, půjdeme se tam podívat na ženský, na novou ves? Půjdeme se podívat na ženský, na novou ves? Dobře. Inu, cesta není naštěstí moc dlouhá. Ale Bertiček už nemůže, že jo? Řekni, táto, já už jsem unavený, to je hrůza. No, ale už za chvilku tam budeme. No, už tam budem, kámo. Tak jdeme ještě do vody. Co? Půjdeš? Tak se předveď, jaký jsi plavec. No? Dál už nechceš, co? Opatrně, opatrně našlapuje. No radši nechoď. Přátelé, neuvěříte, co se stalo, já vám to pak řeknu třeba doma, ale bez srandy, on se málem utopil, když jsem přišel a já mám úplně durch tašku, tričko, no všechno. No, no, no. Za to, jak zlobíš ti uplavu. No, uplavu ti. Kamarádi, tady, my bychom vlastně přišli odsaď, tak tady je taková bažina, takový malý rybníček. Úplně špinavej celý prostě. A Bertík jak letěl, tak on tam skočil, ale tam je hnedka od začátku asi metrová hloubka. A on tam skočil a paní, ten pes se vám topí. Já jsem tam přišel a Bertík normálně skoro pod vodou, jako beze srandy. Tak jsem tam skočil
Já už mám plavky na sobě, já měl jsem nátělník, tašku, teď jsem tam celý houpl, že mám všechno, co bylo v tašce, ručníky, mobil mokrý, peněženku mokrou, všechno mokrý a musel jsem vytahovat psa úplně durh prostě celý. Tak takhle jsme semka přišli, jako mimochodem. Protože on neumí plavat, jako, že, ale v angličtí buldoci neumí. Jo. Jsi zlobivej. Uteču ti. Uteču ti. No, trošku plavat umíš. No dobrý, dobrý. No, běž na břeh radši. Bertiku. Jsou tam lidi, musíš být opatrný. Pojď tady, pojď. Pojď tady. Tak. Tak zkusíme ještě jednou. Ty lumpe. Já když půjdu dál do vody, tak on chce jít za mnou. A on se začne topit, ale pak musím zachránit, jako bez srandy. Mám to jednou zkusím ukázat, jo. Bertine, jsi zlobivej, jdu pryč. Jdu pryč. No, jsi zlobivej. Teď bude brečet. Jsi zlobivej. Plaveš za tatínkem. Utopíš se. Dějte, začíná se topit. Pojď, pojď. Ale jsi nebojácnej, no. Bys potřeboval nějakou vestu nebo něco, kámo. Mimochodem, takhle jsem. Čekaj, jak to jde vidět. Takhle jsem celý odřenej. Nohy mám. Od Bertika. Dějte se. Odřený. No, už je nebudu trápit, dobře? To bude 2-2. Tam je asi, já nevím, od tak co ty jedno zlobidlo? Málem utopený. Jsi trošku osvěžený aspoň? Spokojený? To mě úplně, přátelé, mrzí, že jsem prostě nezaznamenal ten začátek. Já jsem to úplně nečekal prostě. Fakt jako se regulérně málem utopil. To ani vlastně nebyla moc seranda, ale blboň jeden, tyjo. Se tak pojedu domů, já mám ty vlastně i tenisky, ve kterých jsem semka přišel, ty jsou dur, že? Jsou úplně na sračku mokrý, jak jsem za ním skočil. Všechno, ručníky, jako, do kterých bych chtěl Bertika utřít, ty jsou taky dur. To je život. Žel zlobidlo. Ty, to se dělá, nezlob. Jdeš ještě do vody. Slyšel jsi? Pojď sem. Bertine. To zlobí. Uteču ti. No, uteču ti. Neumí plavat, víš? No, jdu pryč, se zlobivej. No to on se málem utopil právě. No, vždycky musím zachraňovat. Pojď sem. Jsi zlobivec, kašlu na tebe. Jdu pryč. Tak co, jdeš nebo nejdeš? Bertiku. Kašle na mě. No, uchvatný. Jsem tam seděl před chvilkou, ty troubo. No tak co, jedeš za mnou? Začíná mrčet. No co je? Jdeme. Bertík, jdeme. Jsi teda hrdina. Ty seš teda hrdina, ale já už tě nebudu trápit.
No, z té vody budeš mít traumata do konce života, že jo? Tak se trošku okoupem a půjdeme dom. No. To byly teda zážitky dneska s tebou, Bertináči, Květináči. No jen se tam schovej, ty lumpe. Jen se tam schovej, no. Jseš zlobivec. Teda. Bože, to byly náročný 2 hodiny. Tak jedeme dom, přátelé. Jedeme dom. No a aby to čivo vám nebylo líto, tak ještě jdu s něma, ale to je, přátelé, teda peklo. Já povím. No, dívejte se, jak je to zamotaný. Zlobíte. Jdete do guláše. Neobechcávejte tady všechno. Pojďte, jdeme do parku a pak na škopek. Uchvatný. Co s tím jako teď uděláme, tyjo? Ach jo. Šupejte. Šupejte. No, zlobidla jedny. Chvilkama to jde, chvilkama, ale teď tady máme schody, no tak uvidíme, jak to půjde po schodoch. Pak budeme chvilku tady v parku. Tak jdeme, šupejte. Hop, hop, hop. Možná bych vás tady vypustil, ale to si ještě rozmyslím. Prdolíni. No. Kdyby se mnou šel ještě jeden, tak je to trošku snažší než tady takhle, ale bylo mi líto jít s Bertíkem a čiva vynechat doma. Takže aspoň tak. Ale náročný dnešní den teda, náročný. Tak, park jsme obešli, ten menší. Uběhlo asi plus minus půl hodinky. A pomalu půjdeme dom. Já asi 10x zasukovaný, asi 5x jsem si málem rozbil hubu. Znova. Ale tak snad se ho netvoří, všetci spokojení. A to je co? Nejdůležitější.